Dobrý den, já vás vítám u pořadu Móda bez mola. A jak si můžete všimnout za mnou, tak tento díl bude o námořnické módě, o marina stylu v odlehčenější verzi. Takže věřím, že vás budeme inspirovat. A co je důležité, tak důležité je si tentokrát počkat až do konce, protože na konci tohoto dílu bude něco speciálního, něco možná zábavného pro vás, kdy si ukážeme v praxi pár triků velmi rychle a snadno. Tento styl je jednoduchý na kombinace. Takže pokud s módou začínáte nebo nejste úplný milovník, tak tento styl velmi doporučuji, protože nesklouznete k tomu mít na sobě pouze džíny a triko, ale je tam nějaký nápad, je tam nějaká přidaná hodnota. Základem v podstatě tohoto stylu je vždy modrá, bílá, červená. To je taková ta klasika, u které se můžete držet, ale potom můžete zaměňovat různě barvy. Červenou třeba za žlutou, nebo popřípadě změníme tady tu červenou za fuchsiovou, růžovou, popřípadě červená, která jde mírně do oranžová, nebo samotnou oranžovou. Takže tento styl hlavně, co je jeho úplně top, tak ubere roky, je mladiství, je zábavný a evokuje moře, léto, dovolenou, francouzskou riviéru. Takže když se do něj oblečete, navodíte si pocit absolutního klidu a takové té prázdninové atmosféry. S námořnickým stylem jste se již určitě setkali, ale my si ho teď představíme úplně jinak. Třikrát jinak. Takže za prvé ve verzi, která je nyní aktuální, kde jsou prvky, jako jsou trička, trošičku streetwearu, trošičku městského looku. Takže teď si ukážeme věci, které zaktualizujou ten námořnický styl. A začneme hned u trička, které já mám na sobě. Tak teď vám ukážu klasickou zákaznici, která vychází z kabinky a má na sobě toto oversize tričko. Nevypadá to moc valně, protože není dodělané, takzvaně dostylované. Výborné je, pokud máte v prodejně znalé asistenty prodejní. My Opava Ostrava určitě vám vždy naše holky ukážou, co s tím, jak dělat, jak pracovat s tím outfitem, jak ho nosit. Ale pokud nejste z Ostravy Opavy, tak vám to ukážu teď já. Tričko. Je velmi dobré tak toho zahrnout, vypadá to mnohem lépe. Před minulý díl jsme si ukazovali, jak na takový ten uzlík a podkásnout. A teď si ukážeme ještě jiný trik. Budete potřebovat gumičku a šátek. Šátek si složíte tímto způsobem. Gumičku vezmete, stáhnete si tričko nebo popřípadě halenku, topík, cokoliv potřebujete skrotit tou gumičkou, vezmete si složený šátek, ovážete. Skvělé je, že můžete používat jak jednobarevné šátky, tak vzorované šátky, můžete si s tím hrát a vlastně v podstatě dělat si mnoho dalších outfitů ve skříně z věcí, které tam třeba už máte. No a aby to nebylo takto rozvolněné, tak tu část, kterou jsme stáhli, tak takhle jenom podhrneme a zůstane nám venku jenom vlastně ten šátek. Jednoduché, rychle a tak hravé a variabilní. Ještě si dovolím takovou malou nostalgii, protože tím, že se nám zrušila přehlídka, tak samozřejmě některé kousky byly objednané speciálně na určité sekvence té přehlídky. Kdo nás zná, tak ví. A tím je toto tričko. Jmenuje se Angel, takže Anděl a... Mělo to takto startovat a mělo to takto jakoby otvírat tu přehlídku. Opravdu všechny modelky se měly představit v tomto tričku. Takže pro nás je to kus takové možná nostalgie. Říkali jsme si, že si námořníka ukážeme ve třech podobách. Stále jsme u čísla jedna, to znamená toho moderního pojetí. Toto tričko je skvělé, můžete ho kombinovat takto s červenou nebo třeba i s fuchsiovou. Ale když k němu přidáme klasické džiny, také to bude vypadat velmi dobře. A prvek toho marina stylu pak můžeme dát podobě toho šátku, který třeba může být puntikovaný, proužkovaný a přidáme červený akcent. Džíny, ty vám musím ukázat, protože hodně z vás
má stále rádo nižší pas a teď samozřejmě, že ty kalhoty se zvedají nahoru a některé z vás to mají až pod prsama a není to úplně. Ty to mají nižší set, takže opravdu zase kdo miluje ty nižší sedy, tak doporučuju. Opravdu zase zeštíhlující šef, dole třepení, které je takové asymetrické, takže zase všichni se vám budou dívat na kotník. A určitě nádherná zadní část, kdy zadeček v nich vypadá top. Další skvostní kousek, který se tady skrývá, je tento dlouhý kardigan. Jakoby odešel právě z přihlídky Chanel, protože má všechny atributy těchto kousků. Vypadá jako bukle, je to ten dlouhý kardigan, který je teď absolutně trendy. A klasická barevnost, která patří vlastně lomená bílá a tmavě modrá, která patří do toho marina stylu. Tady máme podvrstveno klasickým tričkem, tílkem, tmavě modrým, ale opravdu těch barev, které do toho můžete dát, jsou všechny, které jsem vám vyjmenovala, tak ty se tam vlastně dají vložit a vždycky budou vypadat perfektně. Kousek, na který vás musím upozornit, jsou šaty od návrháře Nikolia Morozova, Bělorusko. Proč? Protože kamera nemůže přenést ty skvostné niance švů, dokonalost materiálu, všechny odlišnosti, které ty šaty mají. Ať už je to střih, jinak udělané partie, tady přes prsa vám ukážu, že je to úplně jinak děláno a krásný rozparek, který je takhle na stranu, ukazuje sexy lítko, unositelné k lodičkám, k teniskám, k sandálkům, napříč vším možným. Takže je to zase trošičku marina jinak, aktuálně moderně. Námořnický styl patří mezi klasické styly, které tady byly, jsou a budou. A pokud to předtím pro vás bylo příliš hravé, variabilní a máte radši tu klasiku, klasické střihy, které vycházejí z lety prověřených střihových fines, tak tady pro vás máme samozřejmě také kousky a jsme u čísla 2, námořník klasicky. A to jsou určitě lněné šaty. Lněné šaty, košilový střih, klasika v podobě tunýlku, tradičně naložený rukáv, taková ta sedmi osminka a nadkolení délka, kdy i když si vezmete placaté boty, balerínky například, tak pořád ta noha bude vypadat dobře. K létu patří sukně a tady vidíme, že si Marina pohrává s tou růžovou. Na té sukni je skvostné to, že právě má perfektně naložené pruhy. Víte, rozdíly mezi věcma, které se dají koupit v běžné konfekci, tak často bývají ty, které nevidíte možná na první pohled. Často jsou to špatně sesazené pruhy. Tady vidíme tu dokonalost nasazení a budou samozřejmě zeštíhlovat. Zadní partie je potom udělaná tak, aby vás opticky zvýšila a sukně je pasová a nadkolení opět vhodná pro ty placaté boty. Můžete kombinovat buď s růžovou nahoru, anebo teda s tmavě modrou. Tady máme od španělské značky nádherný lněný top, takže takhle jednoduše, ale s pomocí zajímavých prvků, kdy vidíte, že po stranách je ten top transparentní a celý je takový lehounký, vzadu nařasení právě, aby vám nešla vidět podprsenka, aby se vám to nelepilo na tělo, aby v těch teplých dnech to bylo co nejvíc komfortní. A u sukní ještě zůstaneme. Máme tady dva kousky. Krešování, do gumy, podkolení délka. Úžasné je, že ta sukně i při cestování vlastně zůstává pořád šik, protože ji můžete naopak schválně zkrčit. Červená, která je do teplého odstínu, je to taková ta krvavá červená, nádherně kombinovatelná s bílými odstíny nebo s modrou, opravdu dá se s ní hrát. A potom klasika v podobě bílé. Tady chci upozornit, že je podšívka, nebojte dámy, je tam vložená ještě další sukně v podstatě, takže nebude prosvítavá, což je nejčastější dotaz u bílých sukní. Když se bavíme o marině a klasice, tak rozhodně tam patří proužky. Tričko, které je ale hravé a zaujme svou variabilitou, protože zase opět můžeme zkracovat rukávek
z takové té sedmi osminky na nadloketní, kdy tady máme vlastně prvek knoflíčku a zkrátíme si ho. Nádherný je také výstřih, který je zavřený, ale přitom do lodičky, takže je velmi ženský. A jsme u třetí maríny a to je luxusní pojetí tohoto stylu, tohoto pruhovaného království. A tam se budeme držet zkrátka v tom, že v podstatě budeme používat hodně prvky bílé a zlaté. Stačí mít takovouhle jednoduchou košili, respektive otázka, jestli jsou to šaty, tunika nebo košile, to už nechám na vás. Každopádně jsou tam kapsy, takže pro ty z vás, co jsou nižší, tak perfektní šaty. Doporučuji ohrnovat rukávy, pak tam stačí dát nějaký zlatý náramek a rozhodně tady do rozhalenky vložit nějaký šátek. Ono je to hodně o těch doplňcích, takže když tam dodáte tyto prvky, tato bílá košile získá takové ty prvky, ty niance, které potřebuje k tomu, aby jsme ji pozvedli. Top, který již známe, ale je tak úžasný a tak právě lehce zkombinovatelný, že musíme ho tady znovu zopakovat a musíme říct, že v kombinaci se zlatem je to právě ten pravý kousek pro luxusní Marina styl. A posledním kouskem, který jste již možná zaregistrovali v prvním díle, kde tato bundička se objevila, nebo sako, je to na vás, bundička sako se objevila v černé verzi, nyní v odlehčené bílé. Skvostný je vzadu ten šusek, protože opravdu ten vám udělá nádhernou siluetu. Je to ten proštíhlené sako, velmi krásně sedí. A jak jsme si říkali, tím, že tady nejsou žádné patky, tak i pokud máte větší poprsí, tak vypadá velice hezky. Když jsme si říkali o krešovaných sukních, tak vám musím prozradit ještě jedno tajemství. Tyto krešované sukně nepřidají ani deko. Takže ty z vás, které si řekli, jo, bílá, ajajaj, to nebude dobré, tak opak je pravdou, oni krásně se linou přes boky, nepřidávají, je to opravdu mnohdy lepší než plizování. Záleží, jak je ta sukně naplizovaná, ale tady velmi doporučuju, protože na to, že je bílá, tak opravdu nepřidávám ani gram. Já vám velmi děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mula. Po rozloučení vás rozhodně čeká to tajemství, které jsem vám říkala na začátku, takže ještě vydržte. Děkuji vám velmi za sledování, za lajky, za sdílení. Nyní můžete jít na www.lagabriela.cz a všechny tyhle kousky si pořídit. Já vám přeji krásný zbytek týdne a příští týden se budu těšit opět na viděnou. Teď koukej. So you're picture on my timeline.